První pietní místo pro nenarozené děti na severu Čech. Otevřeli ho na hřbitově ve Vratislavicích nad Nisou. Památník navrhlo architektonické studio Mělk a to stojí i za celkovou úpravou hřbitova. Nově tak mohou pozůstalí využít i další způsoby posledního rozloučení, jako je rozptyl nebo vsyp. Adéla Hendrychová zažila ztrátu vlastního dítěte. Setkání se smrtí ji ale přivedlo do organizace Dítě v srdci. Ta pomáhá lidem vyrovnat se s podobnou zkušeností. Osobní ztráta byla taková, že jsem zjistila, že nemám po ruce nikoho, kdo by mi poradil, jak se s tou situací vyrovnat, jak s tou situací naložit a na co všechno mám jako rodič právo. Rodiny, které během těhotenství nebo krátce po narození přišly o dítě, ho v minulosti nemohly pohřbít. Změna přišla až po roce 2017. Od té doby vznikají na hřbitovech pietní místa. Ty rodiny mají kam přijít, můžou zde strávit, kolik času potřebují. Ve Vratislavicích architekti na žádost občanů vytvořili intimní zákoutí pod vzrostlou břízou. Tady v dvou půlkách rozřízlého kamene jsou vlastně vytesané niky, kam ty pozůstalí můžou umístit svíčku nebo drobný předmět, který pro ně představuje vzpomínku. Původně tady nemělo být, ale přišlo nám to tak jako důležité a tak zásadní, že jsme se s architekty domluvili a vymysleli tento pietní prostor. Novinkou je vsypová a rozptylová louka se 120 pamětními loučemi. Na ty lze umístit jmenovku zesnulého a skleněnou lucernu dotykem ruky rozsvítit. Služby se teď rozšíří zejména o vsypy na vsypové loučce, které v severních Čechách, pokud vím, tak žádné jinde nejsou. Stavební úpravy hřbitova stály necelých 5 milionů korun.